Nesmíme koukat nahoru, jo? Tamhle, čau všichni, vidíte to novýho videa, dneska jsem tady zase s Aničkou. Ahoj. Protože jste se naše poslední společný videa docela dost užili, tak jsme si s Aničkou řekli, že dneska natočíme další společný videa. A ke mně to bude další hudební video. Myslím si, že hudby na tomhle kanále poslední dobou nebylo vůbec málo a tak na tom nehodlám nic měnit. Dobře. A bude to vánoční edice Zkus si nespívat, jak jste možná poznali podle Aničky tady těch... Vidíte, ty jsi nevzal ani nic. No, prostě trapný. Já tady ještě kupuju tohle. A ještě červený svetr, abych jako symbolizovala Vánoce a Martin se ani nesnaží. A jsi normálně můj, prostě moje módní ikona, Aniče. Já jsem vánoční voják. Dnešní video bude vánoční edice Zkus si nespívat challenge. A je. Jelikož Anička je člověk, který si zpívá snad ještě víc než já v reálném životě a to už je fakt... A to je co říct, no, to je fakt špatný už. Tak si myslím, že tentokrát to spějíme ještě víc, než jsme to spěli s Kubou. My jsme to vlastně už s Kubou v minulém videu to říkali. Já jsem to viděla, no, že jste jako... My jsme už tehdy říkali, že vlastně ani Zkus si nespívat, spíš užívejte si písničky s Martinem. Mamo! Tak tohle je vlastně užívejte si písničky s Martinem Máničkou, jako, tak to v podstatě bude. No. Každopádně mám pro tebe připravených teda zhruba 10 písniček a máme se snažit jako si na ně nejet. Ale já už si teď chci zpívat a to ještě ani nevím co, já už bych chtěla. No tak uvidíme, ale tak já jsem si pro tebe připravil ty písničky, ale vždycky si je vlastně vyhledám, nebudu ti ukázat, jaká to je a teprve až ji uslyšíš, tak třeba ji neznám, že jo? OK, tak to uvidíme. Ne, totiž Martin se teď naučil Riptide a ta písnička je jako fakt hezká a teď mám to tady drnkal na kytaru, no a já furt to mám teď v hlavě, takže musíš to beatnout, víš, jako abych se začala zpět něco jiného. No tak uvidíme, no. Ale tak jo, mám tady jednu písničku. Ježiš, co to je? Vůbec nevím. Já vůbec já si řekl, že když stačím s tebou, tak tam musím dát Justina. Nejhezčí klip od něj. A hele, nemá to víc, nespívej si, ha? Já na to každou, já se užívám. Okay. Kolik mu bylo? On byl ještě úplně mladičkej, jo? To je 2.11. Před 6 let. To je 6 let, chápeš to? Hroznej kýč je to, jak tam stojí na té ulici a padají tam ty vločky, to úplně. Jeden takový moment byl teďka kýč? V... No takový hezký kýč, jako. Ještě, tak tam padají ty vločky, takový modul. No je to krásný, teda. Jo, perfect, víš? Tam byl takový podobný moment, jo? Jak tam tančí, no jasný, mega moc. Ella, to ještě říkal Shari. Ella. Ella. To je něco hrozně starého, co podle mě někdo bude v Česku hrozný trend, tak jo, všichni udělejte si teď tohle. Hej, tak jo, a jaký tomu dáme význam? Tak jo, tak já budu takhle. A já takhle. Ne, počkej, pim. A teďka takhle má a je to Martin, jakoby. Ne. Je to jako... Já tak jo, takhle Martin. Ne, ale oni to vidí z té druhé strany, takže to je am. To je jedno. A zkusíme to fakt si nespívat. Je to fakt těžké, ale fakt to zkusíme, jo? A úplně Anička už víš, že to nedá. Ne, asi. To není... Oh, ježíš, to nemám ráda. No to já si nebudu zpívat. A to se ti úplně hodí, když se učíš na maturitu. No jsi to musel říct, že užíváš za sebou a já před sebou. No jasně. Ne! Ne, jsi to nepozděl. Mně se líbí, jak ty písně se má tak... Anymore je v tom, ne? Originále, nebo Anymore? To se tak líbí. Prostě ona takovýmhle úplně nádherným prostě výškou, prostě krásně zpívá, zpívá. I don't give a fuck. Ke mně to tak krásně mluví. Ale vůbec to není vánoční, co děláš? No tohle ne, ale tak... A já tady. Hele, ne, na obličej nešahat. To budu mít pupinky z tebe. Ježiš. It should be positive. Ne, ale víš, já si pamatuju, jak jsem si tohle pouštěl, když jsem ještě byl na Gimplu. Já se svojí klasickou averzí ke škole prostě jsem nesnášel to učení. Zase mi chceš připomínat, že chodím furt na Gimplu. Ne, teď mluvím o sobě. Dobře. Ale je to fakt super, prostě jak se ta holka to úplně vykašle, rozhodne se, že tak potupný způsob úspěchu jako vzdělávání za to nestojí, za to stavu. Hele, jo, to zas mírně se. A vykašle se na to. Já přeháním, vzdělání je dobrý, učte se, ale tak. Je tak. Dobrý, ale jakože ne. Abyste ne, se toho nezbláznili. A abyste vstávali 6 ráno každý den. 6:30. V pohodě. Anyways. To je anglicky, nicméně. Není za a kamarádi mi říkají any. No, tak pokračuj. No, tak ty nejseš kamarád, no. Já ani se říkám, pojď točit. Mě kamarádi říkají any. Any. Super, přichází třetí písnička. Opět anglická, já dám čtvrtou českou. A znáš ji?
A tady to je zrovna docela dost moje oblíbená, jakože vždycky, když ji slyším, tak jako mám hroznou chuť jako tančit a všechno. Prostě mi přijde, že ta písnička funguje jako hrozně dobře. Tak skválně. Dobře. Co jsi dělal na tomhle místě, jo? Že tady je ta Kira. Bez komentáře. Roničky. Znáš to? Ne. Ne, to je špatný. Tak to je úplně cringe overload, jak tady tance na postele, že si sedne. Jdeme na písničku číslo 4 a to bude teda už česká. Je to snad jediná česká, jako nějaká vánoční kolada, která není taková, jakože byla napsaná před 200 lety. Ne, nebude to vánoční. Nějaký Matrix, ne? Anička u moc neví. Jakož tam to... A to by se to nelíbí? Sindel X? To neznáš? Neznám. O? Vůbec. Ale tak já mám rád, on má hrozně hezký texty. Cítím se být v řetězech a cítím se svým smrkem připadat. Chtěl jsem se do lehkých drog. Přesně. Drogy rovná se, Martin. To je prostě hrozný. Hej, ale já nefetuju, já si to jenom dělám srandu. Yeah. Ne, teď ti nepustím žádnou srandu, já prostě mám ráda vážný věc. Takže ti pustím písničku, která je pro moje... Vážný, I don't rád. Znám to? Já nevím. No. The fuck is this shit? Je tohle! Já to neznám. Jsem vtipnej. Mám rád Bublého. Jak se tak jmenuje? Je retardovaná. Takhle, jestli budeš znát nějakou písničku, tak asi budeš znát tohle. To nejvíc typická, nejvíc prostě mainstream vánoční. Myslím si, že vím, co pustíš. Víš, to bude na stopu. Jo. Co? Tak pouštěj. No jasný. To poznáš už takhle. Tady jo. Fakt? No jasně. To je Christmas. There is just one thing I need. I don't care about the presents. Nějaká zvláštní verze. Žiž, to nejsem Justinem. For my own. Když se nejsi Justinem, tak je to Christmas. Je tak, když uděláš jednu písničku za celý život a znížeš, potom už prostě ždímeš miliony potom. Ježiš, jo. To bylo jasný. Ale já tu moc, jakoby, je spoustu verzí. Nemáš rád, že jak jsme, George Michaels? Hele, já nevím, to, koho tu mám ráda. Já moc, ta písnička už mě hrozně štve. Nemělo to být, že jsi jako, try not to sing. Já to dělám, mě to baví. Jedna jakoby z mých úplně nejoblíbenějších věcí je, když si člověk spojuje prostě hudbu se vzpomínkama. Jo. A od těch vánočních písniček to máš prostě ve všem, že? Se prostě pustíš a no jasně. Jo, to je fakt, no. Já jsem dělala jako... teda olympiádu v anglickém jazyce, tady s tou písničkou. To ty nemáš ráda. No, nepostoupila jsem. Víš tak, last Christmas, to znamená poslední... Takovej idiot. A teďka, Anička, poslední Velikonoce. A osmá písnička bude další česká. Přičemž tady ta česká není taková groovy, není tolik jako na pohyb a takhle, ale upřímně mám fakt hodně rád. Ale je fakt hezká. Neznám. Půlnoční od Václava Neskáče? Oh, no jo. Fakt hezká písnička.
jedu domů. To jsem neslyšela mega dlouho. To je hrozně hezká písnička, taková klidná, no. Rezonuje v tobě takový klid, když posloucháš. Haleluja. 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 Nevím, když se poslechnu tohle písničku, tak mám takový pocit, že prostě všechno bude dobrý. Devátá písnička, tak já teďka, já mám na tom seznamu jich ještě pár, ale beru nějakou úplně top a potom tu desátou poslední nechám na tobě, OK? No, nemám žádný typ. No, ale tak jo. Milničky, prdlačky, Batman je pako. Skončit, ale. Spad do hnoje, smrdí sako. Santa, tell me if you're really there. Aha. Don't make me fall in love again if you want me. To je od Ariany, má ten už 14 milionů. To je audio, víš? Ona má ještě ofiko klip. I can give it all away if he won't be here. Na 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 na. Já budu jako trsa, ale neznám text, takže. When I see you walking across the room, let it snow, it's my Christmas. Já jsem si mluvil se svým jinaký, ty byly fakt dobrý jak svině. Yeah. Ten furt. Oh. A potom jsem jel domů, dělal jsem nějakou práci a hnedka zase zapadlo slunce, mě to úplně trápí, jak teďka se zapadlo. Dobrý, konec, naschle, mějte se hezky, ahoj. Viděla jsi to? Viděla jsi, že tuhletu podobu Santy Clause s tím červeným, červenou bílou vlastně podobiznou vymyslela Coca-Cola? Což je fakt. To je jejich vlastně výmysl, nebo respektive jako Santa Claus jako takový jako svatý Nikolás a takhle no. Existoval, ale oni mu dali tuhletu podobu. Kustý? Nebo respektive, abych úplně nekecal, tak mám pocit, že byli, že ta podoba možná existovala, ale oni byli jedni z prvních, kteří fakt jako prostě prosadili do celého světa. Aha, to jsem nevěděla. Zajímavý. Coca-Cola, nechcete mi třeba tady zbrát něco? Já jsem vám to říkal hned na začátku, že nejspíš nám tahle challenge zas moc nepůjde, že si spíš budeme užívat ty písničky. Tak doufám, že jsme splnili vaše očekávání, že jsme si ty písničky užili náležitě. Bavilo tě to, Anička? Jo, až na to, že mi tady kradeš slova, tak to bylo super. Ne, bylo to moc fajn, já jsem si zase naladila malinko aspoň do vánoční nálady. Doufáme teda, že jste se tohle naše další video společně užili. Pokud jo, tak nebojte se nám dát like. Like, my potřebujeme vaše lajky, protože. Ano, aby jsme viděli, jestli můžeme natočit další video společně. Že jak to nebudeme jít, že jako logicky. Ne, každopádně, pokud byste se chtěli podívat i na naše video, který jsme točili Kaničce, který budeme točit přímo teď, tak klikněte link v popisku, nebo no, tady máte kartu. Kolik je? Tady nebo tady ani, ne? 10. krása. No, nějak to stihneme snad. Jo, naštěstí bydlíš hned tady, takže v pohodě. A mějte se krásně a užijte si Vánoce a už se zase brzo uvidíme do dalšího videa. Takže zatím, tak jo, ahoj. Ahoj. A já zase nám nic navarím, řekni něco vtipného. Martinův život.